Daně? Víme jak na ně. Daňová kancelář Tomáš Goláň. www.golan.cz. Hodně rušný začátek mělo utkání 8. kola krajského přeboru mezi prvním Valašským FC a Vsetínem. Kdo přišel na Rožnovský stadion o 10 minut později, neviděl zřejmě nejzajímavější část zápasu. Už ve 4. minutě obešel Michal Maléř na pravé straně olejníka, odcentroval a Drápala doklepl míč za Sedlákova záda. Radost v bílých dresech hrajících rožnovských fotbalistů trvala jen 4 minuty. V 8. minutě kopal Vsetín přímý kop. Pavlinec jej poslal do 16. Domácí obránce Bortl chtěl míč odkopnout do zámezí, ale trefil se přesně k tyči vlastní brány. Hosté ožili, vyrovnávající gól je povzbudil a v následujících chvílích měli výraznou převahu. Do šance se dostal Čuma, jenže z úhlu Majera neprostřelil. Další vsetínská rána jen těsně minula branku Valašského FC. V 18. minutě zahrával Pavlinec znovu přímý kop a hlavička olejníka zaměstnala brankáře Majera. Domácí pak vsetínský nápor přežili a ke konci této první půle mohli jít do vedení. Michal Maléř se ocitl sám před Sedlákem, jenže míč do sítě nedostal. Na druhé straně Majer zlikvidoval střelu Muchy. Poločas končil remízou 1-1. Po změně stran Valašský FC přidal druhý gól a porazil tak Vsetín 2-1. V tabulce krajského přeboru je 7. Vsetín se propadl na poslední místo.